Takže lidi, tady Trmis a vás zdravím u další videa, tentokrát u zhrnutí péče 7.3. 7.3 dnes vyšla a my se podíváme, co bychom v ní všechno měli očekávat nového. Takže dnes si zkrátka zhrneme vývojářské poznámky k 7.3, abychom se v příštím videu mohli vrhnout na samotný úvod 7.3 z gameplayového pohledu. A bez dalších okolků, jdeme na to. Oficiální název 7.3 je Shadows of Argus. A jak jistě již víte a jak název napovídá, v tomto patchi se podíváme na Argus, domovinu Draenei a také Velena, Archimonda a Kil'jaedna. Nyní však základnou plamenné legie. Z toho, co víme, tak bude 7.3 pravděpodobně poslední velký patch Legionu, protože na stránce se můžeme dočíst, že na Argusu zažijeme epické zakončení příběhu Legionu. Takže pravděpodobně se dočkáme velkého množství dialogů, konverzací mezi postavami, obrovského množství dubbingu, cinematiků a taky obrovského lore dumpu. Čili si myslím, že v Legionu bude Argus sloužit jako taková v uvozovkách skládka pro lore, takové to, kde nás budou chrlit co nejvíce příběhů, aby to mohli ukončit. Na což se obrovsky těším. Na Argusu budeme zdolávat jakési invazní body. Plamená legie totiž neútočí pouze na Azeroth, ale také na jiné planety. Tyto planety budeme navštěvovat skrze portály a pokusíme se plamené legii v invazích zabránit. A z těchto invazí budou hráči dostávat po zdolání epické odměny. Na tuto část se velice těším, už jenom kvůli tomu, že vstoupíme do nových světů, které jsme v historii WoWka ani neviděli. A z toho, co jsem viděl, jsou některé tyto zóny velice krásně vypadající. Také se dočkáme nového dungeonu, jehož název je Seat of the Triumvirate, neboli Sídlo Triumvirátu. Jak název napovídá, toto místo bylo dříve Sídlo Triumvirátu na Argusu, odkud vládli Velen, Archimond a Kil'jaedna. A nyní je zruinováno. My se zde musíme s Velenem vydat, abychom získali starobylý a mocný artefakt, který se zde nachází, a také bojovat proti temnotě, která toto místo zahalila. Dungeon je jako obvykle pro 5 lidí a obsahuje 4 bose. Na Argusu samozřejmě Blizzard bude pokračovat v jejich systému, který se jim doteď velice dařil, a sice ve World Questech. Já mám World Questy velice rád a jsem rád, že v nich budeme pokračovat i na Argusu. Takže na Argusu budeme dělat nové World Questy, které jsme ještě nikdy předtím nedělali. Jak jsme se dívali v minulých dvou videích, sice na šamana a mága, některé klasy dostanou úplně nové animace, efekty a zvuky, a to platí pro šamany, mágy, druidy a priesty. Na priesty a druidy se podíváme později. Každopádně v 7.3 uvidíme nové hráčské animace a efekty. Pro všechny specializace mágů, priestů, elemental a restoration šamany a restoration druidy. A dohromady dostali spely přes 130 změn, ať už v animacích, efektech anebo zvucích. Což je dle mého úžasné pro zachování správné identity pro postavy, kterou už v Legionu tolik ale tolik vylepšili. Takže toto je mnou obrovsky, ale obrovsky vážená změna. Dočkáme se také změn pro artefaktový systém. Na Argusu nalezneme jakýsi Netherlight Crucible, který bude sloužit pro vylepšování slotů, reliků u vaší artefaktové zbraně. Na určitých levelech vaší artefaktové zbraně si budete moci vylepšovat vaše relik sloty. Například, pokud hráč dosáhne u sebe artefaktové zbraně level 61, odemkne se mu druhá úroveň u jeho slotu reliku. Tento systém funguje podobně jako staré vanilla talenty, jako takový určitý strom talentů, mezi kterými jsou hráči nuceni vybrat jednu z možností na jednom rozcestí. U této části si ale až zas tak nejsem jistý, je totiž možné, že si hráči později budou moci zvolit obě cesty. Většina z těchto upgradeů sebou nese pasivní schopnosti, jako například zvyšování statů nebo prokovací efekty. Hráči si vybírají mezi takzvanou cestou temnoty a světla. Pokud zvolili cestu světla, budou si na třetí talentové úrovni moci vybrat světlý talent nebo neutrální talent. Opak platí pro temnou cestu, jen s temným talentem na třetí úrovni. Změnou proběhne i Artifact Knowledge System, tedy výzkumy u vašich artefaktů. Při východu 7.3 budou všechny postavy nastaveny na Artifact Knowledge level 41. Takže žádné další utrácení od resursu za vaše Artifact Knowledge Research. Tohle je podle mě skvělá catch-up mechanika pro lidi, kteří úplně nutně nehráli Legion zas tak dlouho, jak by chtěli, a tudíž by se jim velice těžko dohánělo některé hráče. Dále také od 7.3 se každý den všem hráčům navýší tento Artifact Knowledge level o jednu úroveň, až do Artifact Knowledge úrovně 50. To znamená, žádné další artefaktové výzkumy budou se totiž dít pasivně. Změny proběhnou i ve vašich classholech, dočkáte se spousty nových misí pro vaše followery, nových typů jednotek a maximální item level vašich followerů bude zvýšen na 950. Dále proběhnou změny v dungeonech. Například budou vylepšeny dropované itemy z dungeonů o 20 item levelů. Čili v normálu budou padat věci o item levelu 845, v heroiku 865,
v Mythiku 885 a v Mythic Keystonech budou padat předměty až o item levelu 915. Týdenní Mythic Chesta bude nyní dropovat předměty o item levelu až 935. Tyto odměny budou nejvyšší na Mythic Keystone levelu 10, což se později navýší až na 15. Takže později budete moci z Mythic Keystoneu v 7.3 očekávat ještě lepší odměny. Dále bude obtížnost u Heroic a Mythic Dungeonů zvýšena, aby odpovídala těmto novým item levelům. A ještě taková menší změna, Legion Dungeony nyní budou mít na mapě interaktivní ikony, které hráče zavedou do jiných pater dungeonů pro jednodušší navigaci mezi patry. Novinek se dočkají i fanoušci pet battlů, a sice, že bude přidán nový achievement typu Raiding with Leashes, tentokrát číslo 5, který nás zavede do raidu, tentokrát z Kataklizmu. A tedy do Blackwing Descent, Bastion of Twilight, Throne of the Four Winds, Firelands a Dragon Soul. Čili bude přidáno velké množství petů, které si budete moci přidat do vaší kolekce. Dále na Argusu budete moci bojovat proti 18 legendárním petům. Je to podobné jako v Tnan Jungle v Draenoru. Na Argusu samozřejmě také v divočině bude pobíhat spousta nových petů, čili přes tucet nových petů pro ochočování v divočině. A dále taková menší změna v UI, a sice, že bude přidáno nové tlačítko, které umožní vyvolat náhodného oblíbeného peta, podobně jako u mountů. Novinky proběhnou i ve sféře profesí. Na Argusu totiž nalezneme nové typy rudy pro mining a kitky pro herbalism. Také uvidíme nové materiály pro skinning a tailoring. Všechny profese dostanou nové věci na kraftění a přibude nový soulbound reagent Primal Sargerite, ze kterého se bude kraftit spousta nových věcí. Dále bude přidáno takzvané Primal Obliterum, ze kterého hráči budou moci vylepšovat své itemy až na level 935. A pro vás fishing fanatiky, dočkáte se nových reputací týkajících se phishingu, díky kterým si budete moci odemykat nové vzhledy pro váš Underlight Angler, což je vaše rybářská artefaktová zbraň. A to je asi tak všechno z těch důležitých změn. Ještě mám pár takových vypíchnutých změn, které bych rád zmínil, jako například rozšířený panel pro v uvozovkách šatnu vašich postav. Šatnou myslím takové ty věci, jak se díváte na itemy, když dáte Ctrl a kliknete na item, jak by vypadal na vaší postavě, kdyby ho měl equipnutý. Tento panel bude výrazně rozšířený, co se týče velikosti, čili budete mít více prostoru pro obdivování vašich postav. Této změny si obrovsky vážím jakožto hráč Taurenu. Ten panel předtím byl tak strašně malý, že jsem kolikrát pořádně neviděl, co má můj Tauren například za shouldery, ale teď vidím perfektně všechno, takže Blizzard, obrovsky vám děkuju za tuto změnu. Dále, Broken Shore nyní bude mít vlastní Emissary Quest, což je takové to, že když splníte 4 World Questy, tak dostanete truhlu a reputaci, nyní tedy z Armies of Legionfall. V 7.3 bude přidáno velké množství mountů a petů, což je opravdu skvělé pro sběratele. A dále samozřejmě na závěr také proběhne spousta class změn. Odkaz na patch notes v popisu videa, ať si to můžete sami všechno projet. Obrovsky se na 7.3 těším a já doufám, že jste v tomto hypeu se mnou. Doufám, že se vám video líbilo a že jste se o 7.3 dozvěděli něco nového. Pokud se vám video líbilo, prosím dejte mu like, pokud se vám nelíbilo, dejte mu dislike. Pokud máte nějaké názory na má videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím, zanechte mi je v sekci komentářů. A pokud chcete co nejdřív o tom, kdy vydám nové video, dejte mi odběr. Uvidíme se v 7.3 a do dalšího videa. Ahoj!